Dobrý den, jsem makléř Michal a jestli hledáte místo k odpočinku po náročném týdnu, tak mám pro vás řešení. Rád bych vám nabídl tuto dvojchatku s velkým posezením, kterou využijete pro rodinu nebo větší partu přátel, zatímco si děti budou hrát v bazénu nebo na průleskách. Chata má vodu i elektřinu. Obývací pokoj je o rozměru 22 metrů čtverečních a nechybí zde sklep ani půda. Takže fantazii se meze nekladou. Já už to vidím i cítím. Tady to bude o pohodičce po práci, o víkendech nebo s dětmi o prázdninách. Chcete se dozvědět více? Zavolejte mi a uvidíme se zde na společné prohlídce. Do té doby se mějte hezky. Zdraví vás makléř Michal.